funguje už 32 let. Od roku 91, kdy jsme to otevřeli. Tady všechno fungovalo jako státní, to už si dnešní generace nedá představit. První překvapení bylo, že je to věc, která dokáže samostatně finančně fungovat. Nepotřebujete nikdo, kdo by vám něco platil nebo něco takového, si to na to na sebe dokázalo vydělat. A začátky byly strašné. V republice nebylo nic, všechno bylo původní, nedalo se nic zehnat, nic koupit. Nebyli lidi ani, nebyl kdo by dělal tu cukrařinu. Nikdo nechtěl jít do soukroma z těch cukrářek, že jo. Cukrářky nebyly, všechno měla zaměstnaný NPK a ty ženský byly tak akorát, že volný nikde nebyly. Od začátku prostě jsme měli vlastní výrobu a držíme neustále stejnou linii, s jakou jsme začali, což se v dnešní době už projevuje, protože staří pamětníci říkají, že v podstatě takovouhle cukrárnu s takovýmhle sortimentem už je dneska obtížný nalézt. No, naše specialita je naše zmrzlina, ta si myslím, že je poměrně hodně známá. A co se snažíme držet, je původní suroviny, to znamená mouka, vajíčka, cukr, nepoužíváme žádný polotovary typu melanží vaječných a podobně. Takže tak vás všechny zvu, přijďte si posedět, přijďte si ochutnat naše zákusky, přijďte si ochutnat naši zmrzlinu, myslím si, že budete spokojeni.